get started. Question one. Ahoj lidi, dneska budeme hádat Cyril. A myslím, že je Cčko. Nejsem si jistý, já si to nepamatuju. Nejsem si jistý. Asi Ačko. Asi Ačko, jo, Ačko, Ačko. Dám Ačko. Jo. Lidi, je to dal. Tak tady to vím 100%, Cčko. Si pamatuju 100%. The correct answer is C. Já to říkal. No easy. No easy jako lidi, to je easy. Počkej, co ona měla namalované? Pamatuju si, že její oblíbená barva byla modrá, takže asi Cčko? Asi Cčko. Nevím. Fakt nevím, Cčko asi. Bčko. Tak dělej. More. Jo, měli to taky plus. Sto procent Cčko. Myslím, že Cčko. Jo, jo, dejte mi za to odběr. Fuj, ty zlatky byly hnusný. Ten díl jsem viděl. A on měl... Počkej, já si to musím vzpomenout, mám 20 sekund jenom. Já jsem to chtěl říct Cčko. Tyler byl do ní za. Question 6. Ačko, Ačko, Ačko. Jo, Ačko. Ačko. Já to říkal. Ta Wednesday se musela cítit trapně. Sedmička. Bčko. 100%. Bčko. 100%. 100%, 100%, prostě pečko. The correct answer is B. Pardon. Jej, mě to vyjela reklama. Bčko, myslím, ten díl jsem viděl a myslím, že to bylo Bčko, jestli se nepletu. Jo. Jo. Je to tak, lidi.
question 9. Cčko, myslím. Cčko. Cčko. The correct answer is A. Já ani nevím, lidi, kolik jsem dal a kolik jsem nedal. Question 10. Moreta, všichni jsou stejně. Tak já ho typnu Ačko, protože to je stejné. The correct answer is A. Jo. Let's go to question 11. Ona měla černé, takže Ačko. Protože vím, že oni měli rádi černou. The correct answer is A. Proto říkou. Question 12. Ne, lidi. Tak ho jsem tam v životě neviděl, vypadá jak Harry Potter. Podívejte se na něj přímo Harry Potter. Ale Cčko. Cčko. To je tam typický Cčko. Ale nevím, jestli to je Ačko, nebo Bčko, nebo Cčko. Ale Cčko. Aj. A to je on. To je on. Tu máme 100% Cčko. The correct answer is C. Kdo by to nevěděl, ty? Kdo by to nevěděl, lidi? Kdy to končí? Ta minutu? Jak to, že tam to lidi je stejný? Za minutu. Ačko! Růžová, ona má ráda růžovou. Růžová, Bčko. B. Já to říkal. Thank you for watching. Let me know how many questions you get in the comments. Tak lidi, z tohle videa bude všechno, dejte mi like a odběr a zatím čau.